Martin. Krásných 80 kilo. Striktní. Ty jsi ubíral? Jasně. Jsi ubíral ruky nebo jak to? Ubíral jsem, jasný, jako nic. Je to tam. A pohodu. Pěkně, 70 kg nadmat, dobře ty. Kdybych nebyl rozdíl, tak to je lehké, že je. No, jasný, to si navozem. Krásná práce. Čas a krásných 50 kg jednoruč. Ta činka je skutečně tak velká, jak vypadá. Jako nic. Jsi ubíral ruky, jak to je? Bral jsem tam, no. Musíš lehka položit, není ten stůl tvůj. Si odpočinu, víš, teď v polovině? Jasný. Dám vlasy a dodělám to, no. Tak Marťas, jsem ti ubral. Jsi hodnej? Jo. Jenom padé. Krásná práce. Pomalinku, že? Lehký to bylo, viď? No lehký ne, ale... Ubrali, samozřejmě, že ubrali. Tak my vždycky ubíráme jeden čistá, těžké váhy. Jsi ubíral? Jasně.